Nevyhnutelnost vlastní smrtelnosti je něco, co nás po ztrátě našich blízkých nejvíce zasáhne. Já přece nemusím řešit tátův odchod s každým. Sejdem se s tím klukem a jeho mámou, všechno si vysvětlíme. Pak tam musíme jít, mami. Bohužel. Ne, ne, platí to. Bylo by přece hrozný, kdyby tam nepřišel třeba vůbec nikdo. Jasně, ale proč tam musíme chodit zrovna my? Já právě myslela, že to Terka potvrzovala. Ty jsi nikomu nevolala. Dohodli jsme se, že musíme vyměnit editorku. Na paní Hanu! Ne, na vás! Už se z někdy líbala. Nebyla jsi neprotivná. Byla jsem hodná. Jestli ses prostě zase málo nesnažila, nebo tak. Davide! Ty jsi zlá máma. S některými maminkami jsme si říkali, že bychom vám mohli doporučit pár dobrých psychologů. Myslím pro vás. Ztratila se nám naše Tereza, neviděli jste ji někde? Terezo. Mami. Sylvie. Davide. Slyšíte mě někdo? Je to vlastně strašně krásný. To starý končí, co nový ještě neznáme.